Jiřího Ortena, napsal 4 básnické sbírky a jeden román zatím a chystá se na další. A dneska nám bude číst jak ze starších sbírek, tak z té úplně nejnovější, která vychází právě teď, nebo vyšla zrovna teď a bude vlastně to první čtení vůbec v České republice takhle veřejné, které tady u nás. A Mladé Boleslavy je úplně vlastně poprvé, kdy vlastně čte. A jinak pochází z Lucemburku, teď od roku 2012 žil v Polsku a vlastně teď se vrací zpátky do Čech. Takže jestli můžu poprosit. Dobrý večer. Já moc děkuji takhle za pohodě. Já tady radši stojím, když čtu, ale bohužel mi to zdravotní situace nemožňuje, takže budu sedět. Mám svou všechny knížky, s tím, že teda jsme se domluvali, že to bude na dvě části, takže v první části vám přečtu ukázky z těch prvních tří knížek, protože z toho se mi říct nechce. A v druhé části je tady jenom ta nová knížka. Tak tam tady vám přijdu s Kávované, takže jo, bude ta pauza, to je právě toto, a my když se chtěli něco takového horkého, tak abyste se to mohli objednat v té pauze. Takže bude potom nějakých 15-20 minut na všechny kafe, na všechny svařáky a tak. Můžeme vysvětlit, ale ne omluvit. Trauma. Já jsem měla mnoho knížky ještě, než dostal mě nějaký. Říká, že tohle se už stalo, že tohle všechno se už stalo, že se to jen opakuje. Slyšíš, co jsi slyšela a nechceš to slyšet znova. Děláš, co jsi dělala a nechceš to dělat znova. Cítíš, co jsi cítila a nechceš to cítit znova. Říká, že tohle se už stalo, že tohle všechno se už stalo a teď se to opakuje. Večer, sebelítost, noc, sebelítost, ráno, sebelítost. Jasně, že nemusím spát, když můžu celou noc až do rána kouřit a objednávat drinky. Jiný už to asi nebude. Jsem unavený z potkávání nových lidí, poslouchání jejich příběhů. Můj příběh se motá v kruhu a natahuje a je v něm spousta vaty. Roky sedím v barech, kouřím a objednávám drinky. Kdo by to chtěl poslouchat? Kdo by právě? Za kopcem je válka. Za kopcem je válka. Za kopcem je válka. Za kopcem je válka, ale tady si na válku jen hrajou děcka. Kvetou stromy, pijeme, kouříme, ptáci zpívají, vítr voní a mraků je tak akorát, co na tom, co je za kopcem tady, je všechno tak, jak jsme vždycky chtěli, dneska je všechno tak, jak jsme vždycky chtěli. Začal jsem se bát, že umřu. Stárnu. Na mých tajných místech za městem už dávno vyrostly domy. Asfaltový chodníky si žrali pěšiny, kterýma jsem chodil. Dospěli lidi, co by přísahali, že podél cest, kde vím, že byly stromy, nikdy stromy nebyly, stárnu. Přestal jsem se bát, že brzo umřu. Začal jsem se bát, že umřu až později. Jedna holka mi po pár letech života řekla, že mě nikdy nemilovala, že si na mě jenom zvykla.
sám bych nikdy svůj vztah k sobě nedokázal popsat ní. Zemětřesení. Sedíme se svýma malýma